16. kapitoly slyšíme první 6 veršů. Povstaňte prosím, čtení slyšíme. Svým učedníkům Ježíš řekl, byl jeden bohatý člověk a ten měl správce, kterého obvinili, že špatně hospodaří s jeho majetkem. Zavolal ho a řekl mu, čeho se to dopustil? Slož účty ze svého správcovství, protože dál nemůžeš být správcem. Správce si řekl, co budu dělat, když mě můj pán zbavuje správcovství? Na práci nejsem, že brat se stydí. Vím, co udělám, aby mě někde přijali do domu, až budu zbaven správcovství. Zavolal si dlužníky svého pána jednoho po druhém a řekl prvnímu, kolik jsi dlužen mému pánovi? On řekl, 100 věder oleje. Řekl mu, tu je tvůj úpis, rychle sedni a napiš nový na 50. Pak řekl druhému, a kolik si dlužen ty? Odpověděl, 100 měr obilí. Řekl mu, to je tvůj úpis, napiš 80. Pán pochválil toho nepoctivého správce, že jednal prozíravě. Vždyť synové tohoto světa jsou vůči sobě navzájem prozíravější než synové světa. Já vám pravím, i nespravedlivým mamonem si můžete získat přátelé. Až majete pomine, budete přijatí do věčných příběhů. To je podobenství z Lukášova evangelia, které bude základem dnešního kázání. Říkáme šedá ekonomika i hospodářská kriminalita.
že již bibličtí předci naši dobře znali nepoctivé správce. Nic nového pod sluncem. A tak při všem civilizačním a technickém pokroku, v čem si důležitém zůstáváme my lidé stejní. Totiž jsme náchylní ke zlu a pokušení mnohdy neodolat. A taky jsem si uvědomil, že nejspíše nikdy neexistovala nějaká zlatá epocha, kdyby všichni byli poctiví. Kdyby doba nějaká, kdyby nebyla korupce. A tak ten čas, kdy dojde k nápadu lidských, věřím, teprve vyhlížíme, čekáme a říkáme té době Boží království. A z této vize Božího království, smíme čerpat chuť žít i teď jinak a nepřizpůsobovat se věku proměnu. A také mi došlo, že vzdychání po starých zlatých časech ničemu nepomůže a je mrné. Takové časy skutku nebyly ani v době Ježíše, ani, jak říkáme, ani za první republiky. A tak po všech tomu příběhu. Bohatý muž má správce. Tak to dobře rozumím. A ten správce je obviněn ze špatného hospodaření. Ať to čteme jakkoliv, nemůžeme dohlédnout, zda skutečně špatně hospodařil. A nebo jak my někdy říkáme, malá domů, tedy myslel nic na sebe, než na majitele. Není řešeno, jestli to byl problém, že se zvykl na příliš vysoký standard, anebo, jak my někdy říkáme, byl nenažraný, jak se bohatým stává, zkrátka nic jim pak není dost. Tím se ten příběh skutku nezabývá, přestože pro bulvární tisk si myslím, byly to nejatraktivnější informace. Není tu žádné vyhrožování, soudní jednání, nejsou vysláni vymáhači, aby věci narovnali. Ale v podobenství je nejdříve zvolání. Čeho se z toho pustil? A tak z toho můžeme cítit spíš pocit zklamání, než oheň nenávist. A pak zazní pouhé konstatování, slož účty, zkrátka předej agendu, skončil si. Jak my říkáme, máš padák, a to ne zlaté. Mám padák? A co teď? Ten správce si říká, rukama pracovat, makat neumím, žebrat na ulici, to se stydím. A věřím, že to dobře rozumíme, přijít do práci, kdo z nás by nepropadal panice. A tak ta situace se jeví jako totální beznaděj. Když takhle skončí, kde sežene, nesežene další místo. A ejhle, ten náš manažer nerezignoval. Ale je pěkně akční, neváhá, povolá si dlužníky. A ptá se, kolik si dluže? A teď když slyší, tak řekne, zkrať dluh na polovici. No to je pěkná velkorysost. Z cizího, jako se to neodepisuje. Možná, že by nás napadlo, tak teď si mohu říct také o úplatek. Když mi dáte takhle tolik, tak pak
budou mít pro něho těm, který odpustí, budou mít pochopení. Když jsem chystal kázání, pořád se mi vracel také problém, jakou si poznám, kde musí odpustit nad velkými dluhy. A tím myslím velkou zadluženost chudých třetích zemí či bohatých. Mají takové dluhy, které ani nemohou zaplatit. Vznikaly, kdo ví, za co, za půjčky, za koupě zbraní, a jistě i za pořízení potřebných věcí. Banky je vedou, ale ty dluhy, ty země, ty peníze nemají. Teď jsem zaslechl, že Kuba nabídla, že někdo do Čech splácala domem, že by to bylo podle rozpočtu našeho asi na 130 let by nám dodávali takové absurdity, to jsou. Ano, banky ty dluhy vedou, připisují úroky, ale nejspíš jsou nevymahatelné. A tím se rozebírají dušky zadluženosti a bohatých a chudých dušky tedy. A myslím, že by bylo nejrozumnější ty dluhy smazat, však Pán Bůh vedl svůj lid k tomu, aby vždy měli 50. let takzvané milostivé, kdy se právě dluhy měli smazat. Kdy se měl i ten dopropad v té době do okrosti měl být propuštěn. Ale uznávám, to jsem odbočil, to ten náš příběh nechce řešit. Náš správce, ten ponížil pohledávky firmy. Pomohl to druhým, jednou, tak aspoň doufám, jednou to možná pomůže i jemu. Samozřejmě jsme lidé a hned nám v hlavě může dodat otázka, kdo ví, zdali nenarazil na první. U soudu nebude moc pak vymáhat kompenzace. Ale to on teď vůbec neřeší. On vsadil na jednu kartu. Vsadil na člověka. Tak místo, aby si z toho zoufnul, do jaké situace se dostal,
je dobré učit se brát i své peníze, že my jsme je vydělali, že jsou to naše peníze, ale že v posledku nejsou jenom naše, že jich máme vlastně víc, než potřebujeme. A tak nás Ježíš chce učit užívat i pro potřebné, vidět i dál a myslet i na to, co jednou bude. A tak nás učí být velkorysými, užívat peníze pro potřebné, pro různý sbírek, investovat i do přátel. A tak, milí přátelé, to pokládám za zásadní. Pán Ježíš nás neučí nepoctivosti, ale přesto nás hladí tak trochu proti srsti, abychom pochopili, v čem jsou peníze dobré. Abychom také nezapomínali, jak jsou přátelé důležití. Pohní, až majetek povinné, budete přijetí do věčných příběhů. Tak se z toho zřejmé, že naši přátelé od nás mohou vyslit k tomu, abychom měli jednou věčné příběhů. Dává podvodníka za vzor ne pro podvody a zlost, ale pro jeho nápaditost a prozíravost. Když přátelé, dovedeme obdobně uvažovat o penězích i o přátelství lidmi. Ježíš o našem pohledu na svět, přístupu ke světu, použije obrazu, řekne synové světa a synové světla. A v tom nám hned zní, synové světla mají světlo, vidí, to je nějak lepší. Ale nemyslíme si, že jsme automaticky lepší. Vždyť Ježíš uvádí v příkladech synů světa a říká, my vás překonávají, jsou prozíravější. Jsou prozíraví, jak si dovedou hlídat své. A říká, stejně i vy, když víte, o co vám jde a mají, že tedy jde o spásu a věčné příběhy, tak je nejde stejně nápadíte a rozhodně jako synové světa. Snadno se necháme penězím uhranout
kolem kterého pak člověk křepčí, klání se, stává se člověk sluhou peněz, otrokem, a jak evangelia věstí, nemůže pak sloužit Bohu, protože dvěma pánům nejde sloužit. Ale jak jsem již řekl, peníze sami za to nemohou, a tak záleží jen na nás, jak si ji budeme nakládat. Abychom nepromarnili v životě, to důležité, a nesoustředili si jen na hromadění bez hranic, nebuďme nenasytní, ale podejme peníze také dobro, investujme i do druhých, ať se tak šíří Boží království. A se tak šíří přátelství, království Božího, a i naše přátelství. A to nám upotěšení posilení.